Uzená jídla se stávají v posledních letech stejně populární jako grilovaná. Nemusíme mít klasickou udírnu, abychom si uzením dokázali připravit opravdové pochoutky. Pro domácí uzení je ideální přenosná elektrická udírna Anuka, ve které je uzení velmi snadné a jednoduché. Po odkrytí udírny vyjmeme mřížku. Do misky nasypeme odměřené množství pilin Anuka. Vložíme pokrm, udírnu zakryjeme nastavíme čas uzení a udírnu zapneme. Již za několik minut se pokrm v kouři začne udit. Konec uzení ohlašuje zvukový signál. A pochoutky z elektrické udírny Anuka jsou připraveny k servírování. Nabídka může být opravdu pestrá.